máme vezme náklad z jedné vody na čisto. Takže je nám obchodní vedoucí, ale i oblastní. Jo, ahoj. Já mám tu čest, že vám můžu představit Davida Egidyho. David Egidy, to je moje krevní skupina. Je to rodák stejně jako já z Ústí. A to podstatný o něm, je to člověk, který je cílevědomý a když se pro něco rozhodne, tak umí pořádně zabrat, dosáhnout toho. To dokládá i fakt, že na posledních olympijských hrách reprezentoval Českou republiku. Bylo to ve čtyřbobu, kdy vás to zajímalo. A je velmi empatický, vnímavý, má dobrý srdíčko, otevřenou mysl, umí se učit, umí se zapálit, natchnout pro projekt. A stejně tak pro ten projekt umí natchnout i ostatní, což dokládá vlastně to, že se velmi dobře zapracoval v těch manažerských činnostech. Aktuálně se hodně angažuje v Brně, rádi bychom tam za podpory Libora ve spolupráci s Michalem Martinem a dalšími, Jarnoštem a tedy otevřeli nebo respektive zautočili na nějakou kancelář, dělali tam něco většího. A nebudu dlouho mluvit, předám mikrofon. Davide, něco tady pro tebe mám. Přeju ti, abys tady s náma byl šťastný, spokojený, životně, profesně a ta velká, velká, to velké nadšení, aby ti vydrželo. Přeju ti hodně vytrvalosti. Mám tě moc rád a je to super s tebou spolupracovat. Tak ahoj, dobrý večer. Já když jsem byl trenér a vedl jsem různý kurzy a vzdělávací akce a učil jsem lidi, jak se správně hýbat a jíst a tak, mít se dobře, tak jsem si nikdy nemyslel, že když budu stát znovu s mikrofonem, budu se budu takhle klepat. A je to trošku jiná nová situace, každopádně já jsem na tu chvíli opravdu čekal celý rok, těšil jsem se na ní. Vždycky jsem Michal říkal, to je naposledy, co tam nejdu. Takže jsem rád, že to tam padlo, pro mě to je splnění nějaký mety a potom všem, co jsem si za poslední rok způsobil a prožil a zažil, tak je to pro mě nějaký zadostiučinění a nějaká odměna. A možná na začátek přečtu něco, co mě prostě pinklo do paměti. Já když jsem začínal, tak jsem se samozřejmě pro tu věc nadchnul, protože já tak nějak dokážu rozpoznat nějakou příležitost, dokážu si ji rychle vyhodnotit, dokážu si spočítat, co k tomu potřebuji udělat a pak se rychle rozhodnout. A když jsem se rozhodnul pro tenhle projekt, tak jsem se pustil do těch svých kámošů, jo? Těch svých nejbližších. No a jedna z mých nejbližších kamarádek mi napsala tenkrát jednu zprávu, kterou bych chtěl teďka přečíst. Jo? Doufám, že to najdu, pardon. Já jsem to připravený, Tak. Blablabla, nepřečetla jsem si to, teď na to nemám čas a tak dále, Tak, upřímně, ty jsi pro mě v tomto oboru nejsi důvěryhodnou osobou. Asi by to byl nějaký dlouholetý ekonom, který má zkušenosti. Tu bych zase důvěřila, kdybych chtěla zpevnit postavu a podobně. Ty jsi pro mě velký sportovec, který by neměl utíkat jinam. Vím, že v tom, co děláš, vidíš obrovskou příležitost. Byla jsem 3 roky v SaveMax a taky jsem věřila, že brzy budu bohatá a šťastná. Trvalo mi to bohužel dost dlouho, než jsem pochopila, že to není cesta pro mě. Teď jsem opravdu šťastná a nemusím být bohatá. Cítím, že zlato také není cesta správná pro tebe. Tak promiň, neber si to osobně. Takže možná, že to první poděkování patří právě mojí kamarádce Jeně, protože já jsem se v té chvíli rozhodl, že vím, co prostě dělám a že tu cestu tady najdu a dokážu a prokážu. Takže Jeně, děkuju. Přestože ještě pořád nemá zlato, tak věřím, že tu cestu tam najdem. Myslím si, že teďka bych měl ale naprosto upřímně poděkovat lidem, kteří mi na té cestě pomohli. Michale, to největší poděkování patří rozhodně tobě. Já jsem v Golivě našel opravdový přátelé, který jsem na té své cestě předtím moc neměl. Bylo to samozřejmě způsobený tím, jaký život jsem žil, protože jsem byl solo as dead, všechno jsem chtěl dosáhnout sám. A do této společnosti jsem přišel v době, kdy
když jsem procházel a trávil čas s lidma, kteří uměli lhát, podvádět, krást a vlastně mě pomohli do toho, že jsem těsně před začátkem té spolupráce položil s firmu, zbankrotoval, dostal se do nějakých dluhů, který se teďka nějakým způsobem pořád ještě řeším. Každopádně, Michal, moc děkuju za to, že jsi přítel. Těch opravdových přítelů nebo opravdových přátel je v životě velmi málo. Ty jsi něco možná i víc než přítel, udělal jsi pro mě něco, co pro mě neudělala třeba ani někteří lidi z rodiny. Takže moc děkuju za všechno. Opravdu. To samozřejmě nekončí. Spousta lidí pro mě udělalo něco, co by třeba nemuseli. Pavle, ty jakož zakladatel společnosti s druhým Pavlem zvednete telefon, když prostě mě nejhůř, takže za to vám taky děkuju. Nemuseli byste to dělat, uděláte to. A Vyborku, to samý. Když mi bylo nejhůř, tak jsme volali, modlili jsme se spolu v autě, proto aby nám bylo dobře, moc děkuju. A já nemám tátu, takže já možná tady ty chlapské věci beru trošičku jinak, než třeba jiní kluci. A děkuju vám, kluci, za to, že vždycky můžeme prostě zvednout telefon, napsat zprávu a plánovat nějaký trénink, za váš přátelský přístup. Marketko, za tu andělskou energii, kterou se vnáší do té společnosti. Pavlínko, za to, že prostě pro každý uděláš vždycky všechno a jdeš tady s náma, i když nejsme 100% a děláme kiksy. Haničko, Ivetko, děkuju za to, že spolu můžeme pařit. Ondro, díky za podporu, i když nesmí tolik kontaktu, tak vždycky se plázneme a řekneme si, jak se máme a snaží se je taky dát nějakou radu a pomoct na té cestě. Máro, Gabčo, vy jste neskutečná inspirace pro mě, děkuju, že vás znám. Tak určitě Office, Honzik tamhle. A Verča a Lucinka. Jo. Ten Office dělá neskutečnou práci. Kolikrát tam voláme s úplně stupidníma otázkama a pak si říkáme Ježišmarja. Jo. Takže koho jsem ještě zapomněl, to bylo nejhorší. Samozřejmě svůj tým, děkuju Katko, že jsi přišla, ještě nejseš v podstatě ani podepsaná, ale jsi tady, moc se toho vážím. Jirko, gratuluju postupu na konzultanta, děkuji, že jsi pomohl. A vlastně mi pomáháš se posouvat dopředu a být lepší a lepší. Ten tým je pro mě teďka priorita, takže vy jste nějaký hnací motor můj teďka. A děkuji za tu krásnou vizi, kterou jste dali dohromady. Protože je to něco, co já jsem naprosto skálopevně přesvědčený o tom, že Golden Gate dřív nebo později postaví do lídra nejenom ve správě zlata, stříbra, poradenství v oblasti cyklu vlastní, ale ve správě vůbec investic tyhle České republice. Tohle není příležitost, tohle je gigantická díra na trhu, tak to vnímám já a jsem šťastný, že tady můžu být. Vlastní stát, kde se vyrobí vlastní hrůz.